Dobrý večer, přátelé. Je po víkendu, je pondělí 21. října, 295. den roku. A vzhledem k tomu, že do konce roku zbývá už jen 71 dní, tak má svátek Brigita. Brigita je jménem pro silnou ženu, mocnou a odvážnou, protože toto jméno patřilo keltské bohyni. I v současnosti tak každá Brigita v sobě kousek bohyně ukrývá, navíc též moudrost a poezi. Keltská bohyně Brigit byla totiž také můzou básníků. Brigita je ženským křestním jménem, které se u nás vyskytuje také v mutaci Brigit nebo Bridget, ale tato forma je častěji používaná především v anglicky mluvících zemích. A jméno nemá mužský protějšek. Brigita je ženským křestním jménem s keltským původem. Vyvinulo se z keltského slova brig, které se překládá jako silná. Jméno totiž souvisí s mocným keltským kmenem severní Anglie nazývaným Briganti či Brigantines, staroirsky pak euh, pouze Brig. I název tohoto kmene se odvíjí od vlastností jako síla, moc či statečnost. A jméno Brigita či Bridget má variantu ve jménu Brigit, které nacházíme v irské mytologii. Brigit byla keltskou bohyní ohně, ale také moudrosti nebo básníků, což jsem již zmínil. Brigit je u nás něco přes 1500, takže jsou na 197. místě v popularitě. U nás samozřejmě. Spolu s Brigitami slaví své jmeniny už zmíněná Bridget a také Berit, Birgita, Brita a Celina. No a samozřejmě Voršila a Uršula, u kterých to jmen se krátce zastavím. Voršila je staročeská varianta původem latinského jména Uršula, výklad je pak Malá medvědice. I dříve velmi málo volené jméno, v současnosti už vůbec prakticky není používané. U tohoto jména jsem se zastavil proto, že se slaví právě 21. října, přičemž bylo v roce 1969 vyňato z obecného kalendáře a nahrazeno právě jménem Brigita. Teď si pootevřeme malé historické okénko, abychom si osvěžili něco málo dat vztahujících se k historii. 21. října roku 63 před naším letopočtem římský filozof a republikánský politik Cicero přednesl svou slavnou řeč v Senátě proti převratu vedenému Katilínou. K roku 1125 se datuje úmrtí kronikáře Kosmase, který zemřel ve věku 80 let, neb se narodil roku 1045. Na tehdejší dobu úctyhodný věk. 21. října 1435 byl Jan Rokica nad českým sněmem zvolen za společného pražského arcibiskupa, katolíků i kališníků. A 21. října 1721 Chebsko přijalo pragmatickou sankci – 21. října 1805 v bitvě u Trafalgaru zvítězilo britské královské námořnictvo pod vedením Horácia Nelsona nad španělsko-francouzským válečným loďstvem. No a 21. října 1824 si Joseph Aspdin dal patentovat portlandský cement. 21. října roku 1833 se narodil Alfred Nobel, známý to švédský chemik, po němž je dnes udělována Nobelova cena. A když jsem u jednoho vynálezce, tak přidám něco o dalším. 21. října 1879 Thomas Alva Edison vyzkoušel žárovku s uhlíkovým vláknem, ta svítila 40 hodin. A 21. října 1918 došlo ve Vídni k vyhlášení Republiky Německé Rakousko, která se později prohlásila za součást Německa, a to na základě zákona o rakouské státní a vládní formě, který byl přijat rakouským parlamentem 22. listopadu 1918. V roce 1944, v průběhu druhé světové války 21. října, spojenci dobili první velké německé město Cáchy. A v roce 1986 21. října Maršalovi ostrovy vyhlásili nezávislost na USA. Roku 1999 21. října byla premiéra československo-polského koprodučního filmu režiséra Mateje Mináče všichni moji blízcí a k 21. říjnu 2005 je datován začátek řádného digitálního televizního vysílání z počátku jen pro Prahu a část středočeského kraje. No a na závěr, než zavřeme naše malé historické okénko, přidám jednu pozitivní věc. 21. října roku 2011 odstartovala ze základny Kourou ve francouzské Gvajáně raketa Soyuz s prvními dvěma družicemi Evropského navigačního systému Galileo. Tak, to bychom měli za sebou malé historické okénko a můžeme se podívat na dnešní pranostiky, které se všechny vztahují ke jménu Volšila. I proto jsem o tomto jménu mluvil v úvodu dnešního monitoru. A protože jsem těch pranostik napočítal sedm, tak jako obvykle vám předložím pár, respektive pár plus jednu, které jsem vybral. První říká, svatá voršila zimu posílá. Druhá praví, svatá voršila a kordula větry pohnula. No a ta třetí, dnes poslední, nám sděluje něco o konci zimy. Jak den svaté voršily začíná, tak se i zima končívá. K tomu přidám teplotní rekordy naměřené v pražském Klementínu že Volšila nesezimuje zřejmé z toho, že 21. října roku 1908 byly naměřeny 4 stupně a 9 desetin, pod nulou samozřejmě. Ovšem v loni tam zaznamenali 20,9 desetin stupně. Opravdu teplo. Jen jestli to nebude tím, že Klementinum je uprostřed Prahy a tudíž je dnes výstavním tepelným ostrovem. Průměrná teplota pak je 8,2 C, ovšem zaznamenávaná až od roku 1961. Teplotními rekordy jsme se dobrali ke konci úvodu dnešního monitoru a ten se může vydat na svou pouť mediálním prostorem. Máme toho dnes moc, a tak na to rychle pojďme a moc se nezdržujme. Jako první je tu kont VS a Rostislav Iščenko. Geopolitické výsledky Speciální vojenské operace Většina ruského obyvatelstva dosud naivně věří, že konec Speciální vojenské operace přinese vítězný mír jako po Velké vlastenecké válce. Ve skutečnosti se Rusko s koncem Speciální vojenské operace pouze zbaví nutnosti bojovat, a v případě úspěchů bude moci vrátit konfrontaci se Západem do politického, informačního a ekonomického formátu. Porážka na Ukrajině bude pro Západ významná, protože v roce 2022 se v domění, že dokáže porazit Rusko na bojišti, příliš hluboce a aktivně zapojil do podpory Ukrajiny. V důsledku toho bude porážka Kieva ve světě vnímána jako vojenské vítězství Ruska nad kolektivním Západem. Ale vítězství v bitvě nikoli ve válce. To sníží, ale zdaleka nezničí prestiž USA a jejich partnerů jako vojenských mocností. Mnozí budou uvažovat o frontě po vzoru iránské fronty, ale málo kdo to bude riskovat, protože málo kdo na světě disponuje být jen iránským vojenským potenciálem, zatímco ruským vojenským potenciálem nedisponuje vůbec nikdo. Posovětské státy budou nuceny brát ruské zájmy mnohem vážněji a málo kdo bude mít chuť je ignorovat tak demonstrativně jako Ukrajina. Nikdo ze sousedů již nepochybuje o tom, že ruskou armádu lze použít jako politický argument. To však neznamená, že se nebudou snažit vyvážit význam tohoto argumentu tím, že si najdou jiné partnery, nenutně na západě, s nimiž budou moci ruský vliv vyvážit. Například pro středoazijské státy by mohla být důležitým faktorem vyvažujícím ruský vliv úzká ekonomická spolupráce s Čínou. V případě konfliktní situace bude muset Moskva brát v úvahy zájmy Pekingu, který bude proti jakýmkoliv drastickým krokům, jež by mohli poškodit jeho podnikání. A nemělo by se zapomínat, že z ekonomických partnerů se rychle stávají partneři političtí. A pak je možné, i když nepovinné, vojenské spojenectví. To si USA dobře uvědomili. Proto je hlavní úkol ukrajinské krize, kvůli kterému ji američané vymysleli, již dávno splněn. Téměř tři roky války, strát a ničení byly pro američany bonusem. Jejich hlavním zájmem bylo otrhnout Evropu od hospodářské spolupráce s Ruskem, která se stala příliš těsnou a vedla k váhání Německa, tehdejšího lídra Sjednocené Evropy, které začalo projevovat tendenci k užším politickým vazbám s Ruskem. Není náhodou, že právě v Německu a ne jinde vznikl negativní konotát termínu Putin-Fersteha. Zájmy USA byly ohroženy tím, že se celá spolková republika stala Putinem chápajícím. Proto byla celoněmecká Muti Merklová, která dokázala pozvednout hlas na obranu národních zájmů, i když ne tak tvrdě jako kol, dána do čestného důchodu a nahrazena vysloveně slabým šolcem. Ze stejného důvodu se USA nejen postarali o to, aby Evropská unie uvalila na Rusko co nejtvrdší sankce, ale udělali vše až po vyhození Nord Streamu do povětří, aby znemožnili energetickou spolupráci mezi Německem a Ruskem, na níž byla do značné míry založena německá hospodářská a politická převaha v EU. USA se taky postarali o to, aby alternativa k ruskému plynu byla dostatečně drahá a vytlačila velkou část německého průmyslu za hranice rentability. Německý finanční a ekonomický systém se začal hroutit, Berlín ztratil své ekonomické a politické vedení v EU a Putin first terrorismus v EU se omezil na nepříjemnou, ale pro USA ne nebezpečnou maďarskou a slovenskou frontu. Macronova Francie se nejistě doplazila na místo politického lídra EU a opírá se o tradiční britskou veličku která byla z EU obezřetně stažena a nyní hraje ve vztahu ke kontinentální unii roli větší síly, která není spojena s rozhodnutími Bruselu a proto může svou podporou posilovat pozice některých mocností soupeřících o vliv v EU. Evropa byla dramaticky hospodářsky oslabena. To je cena, kterou museli američané zaplatit za vyřešení problému její konzolidace a potlačení Evropské fronty tradicionalistů, kteří se snažili, i když nepříliš sebevědomě, vyvážit americký vliv Ruskem a vést EU k samostatné geopolitické plavbě. Úkol, kvůli němuž byla ukrajinská krize zamýšlena, potlačení evropských snah o nezávislost a nová konzolidace Evropy kolem USA byl splněn. V současné situaci se země EU nemohou vymanit z pasti konfrontace s Ruskem. Náklady, které při své snaze zvítězit vynaložili, jsou příliš vysoké. Pokud by konflikt skončil bez výrazné kompenzace, znamenalo by to pro většinu evropských elit nejen ekonomickou, ale i politickou katastrofu. Nebudou moci hospodařit postaru, protože jim zmizí surovinová základna, a evropské národy chtějí žít postaru, tedy udržovat vysokou úroveň spotřeby na úkor zbytku světa. Právě to Evropané očekávají od vítězství nad Ruskem, žít postaru. To jim bylo slíbeno, to chtějí a nikdy neodpustí tomu, kdo jim místo blahobytu na úkor vlastních nabídne, aby si na svůj sladký život vydělali sami. Evropané jsou pevně připoutáni k americkému geopolitickému vozu, zájmy USA a dokonce i ty, které ničí jejich životní prostředí, se staly jejich zájmy, protože jen společnou realizací cílů americké politiky mohou doufat v návrat do krásného starého světa. Je to stejná iluze jako naděje Ukrajinců na vstup do rodiny evropských národů, ale naděje umírá poslední. Evropané věří stejně jako Ukrajinci dodnes, nic jiného jim prostě nezbývá. Všechny ostatní možnosti vývoje událostí se jim zdají naprosto nepřijatelné, protože znamenají prudký a dlouhodobý pokles životní úrovně. Ukrajinská krize navíc umožnila USA rozšířit na to téměř do celé Evropy. Mezi náklady patří zhoršení vztahů Washingtonu s Tureckem, které začalo provádět nezávislou politiku na Blízkém východě. Ankara je však stále členem NATO a na tureckém území zůstávají americké letecké základny s uloženými jadernými bombami. Rusko bylo zase nuceno přeorientovat se na východ, nedoplnilo západní směr politické a ekonomické spolupráce východním, ale donutilo Rusko přeorientovat celý systém svých obchodních a ekonomických vztahů a vojensko-politických aliancí na východ. Je třeba si uvědomit, že toto rozdělení světa, kterého se USA podařilo dosáhnout, je nyní na dlouhou dobu. Ani po vítězství se Rusku nepodaří vrátit obchodní a ekonomické vazby se Západem do předchozího stavu. Za prvé, Rusko samo získalo nové partnery a pro ty staré v tomto systému nemusí být místo. Za druhé, ekonomika EU poměrně rychle degeneruje, takže hypotetický zájem Moskvy na obnovení dřívějších obchodních vztahů, bude mnohem menší. Evropa nám prostě nebude mít co nabídnout na prodej. Obětováním ukrajinského pěšáka si USA upevnili svou pozici. To však neznamená, že svou představu o straně plně realizovali. Nyní hodně záleží na postupu Ruska a na tom, jak přesně ukrajinskou kombinaci dokončí. Moskva stojí před netriviálním, ale celkem řešitelným úkolem. Za prvé je třeba se vyhnout značným zdrojovým nákladům na rozvoj ukrajinského prostoru. Toho lze dosáhnout volbou optimálního způsobu zprávy území pod její kontrolou. Proto lze v rámci bývalé Ukrajiny vytvořit jeden politický systém začleněním celé bývalé Ukrajiny do Ruska, nebo několik systémů, které se liší mírou formální účasti Ruska na tvorbě vlády, ale zachovávají si přísnou kontrolu nad její činností. V tomto ohledu může být užitečná osmiletá zkušenost s nepřímým prostřednictvím formálně nezávislých místních struktur, řízením Doněcké lidové republiky a Luhanské lidové republiky. V tomto případě je třeba vycházet nikoli ze smyslu pro abstraktní spravedlnost a už vůbec ne ze zájmů obyvatelstva ovládaných zemí, ale z principu úspory zdrojů a zachování volné ruky v globální politice když se nás američané pokusili vyčerpat vojenskou kampaní na Ukrajině, podařilo se nám dosáhnout rychlejšího vyčerpání západu. Nyní musíme provést stejný trik, ale ve větším měřítku. Nemůžeme spochybnit kontrolu nad Evropou, kterou si USA vytvořili. Washington však tuto kontrolu zavedl proto, aby svázal naše síly na západě a uvolnil své vlastní k aktivní politické hře v azijsko-pacifickém regionu. Nyní Rusko potřebuje dosáhnout takového stavu, aby americké zdroje byly vázány v Evropě, zatímco naše ruce by byly víceméně volné k provádění aktivní politiky v kterémkoliv regionu planety. To je kombinace, která vede ke geopolitickému vítězství. To je cesta, jak z ukrajinského předmostí, z něhož se američané snaží udělat past na Rusko, udělat odrazový můstek pro vítěznou geopolitickou ofenzívu. Opakovaně jsem napsal, že USA přistoupí na mír, který nám vyhovuje, teprve až se budou cítit příliš vyčerpané na to, aby pokračovali v aktivní konfrontaci. Naším úkolem je pomoci jim k tomuto pocitu dospět dříve. Vše ostatní jsou metody, které je třeba přizpůsobit hlavnímu úkolu. Nakonec vítěz bere vše a poražený pláče. A dále je tu katehon.com. Leonid Savin. Proč chce Západ zničit Rusko? V současném konfliktu jde kolektivní Západ cestou sebevrždy. Jean-Luc Schaffhauser, bývalý člen Výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost Evropského parlamentu, nedávno publikoval sérii článků o potřebě míru s Ruskem. Mimochodem, EU obvinil z dvojího metru vůči Rusku a dalším zemím ještě před speciální vojenskou operací a kritizoval přístup Evropského parlamentu kvůli jeho krajině nespravedlivému rozhodnutí o krymském referendu. V aktuálním seriálu se Schaffhauser snaží objasnit skutečné důvody, proč Západ přešel ke konfrontaci s Moskvou a Ukrajina je jedním z důsledků této zatímní podivné politiky. Správně podotýká, že rozbití kontinentální osy Berlín-Moskva-Peking státním převratem na Ukrajině a následnou podporou kijevského režimu, jehož cílem bylo udržet Evropu v americké sféře na chvíli, vedlo mírně řečeno k paradoxní situaci. Vzhledem k tomu, že Rusko začalo spolehat na Čínu jako protiváhu bloku NATO, ztratil v důsledku toho západ svého křesťanského a konzervativního spojence. Schaffhauser se často věnuje tématu rostoucí moci Číny a vyčítá Západu a USA, že vstupem do Světové obchodní organizace VTO umožnili Pekingu dosáhnout současného stavu. Připomíná, že Čína svého času trpěla agresí Západu a Západ tato historická fakta ignoroval a naivně se domníval, že Čína se počase stane liberální, v uvozovkách liberální, a západ ji bude schopen absorbovat. Čína však věděla, že dříve či později bude čelit západu a komunismus je tam jen vnější slupkou. Skutečnou hnací silou je nacionalismus. A Čína nehodlala obětovat své zájmy liberálnímu západu, který se ji vždy snažil zničit, i když Čína dokázala ze své politiky národního rozvoje vytěžit. Nejde však jen o sjednocení zájmů a hodnot Ruska a Číny. Již samotné chování Západu po speciální vojenské operaci a událostech v pásmu Gazy před rokem odhalilo všechny vnitřní rozpory liberálního Západu, který se zdál dříve být jednotný. A pro zbytek světa, to jest pro drtivou většinu států a národů planety, se liberální Západ stal neliberálním. Konflikt se západem navíc překročil ekonomickou složku nadřazenosti a získal eschatologické zabarvení. Jde o boj s velkým satanem, který existenčně ohrožuje celé lidstvo kvůli svým bálkám, včetně experimentů z kmeny koronavirů, které vypadají jako další pokus dostat svět pod svou kontrolu prostřednictvím patentované eugeniky. Schaffhauser dále poznamenává, že pokud zájmy hlubokého státu jsou v rozporu se zájmy Spojených států a amerického lidu a vedou k našemu naprogramovanému zničení, je to proto, že jsou v konečném důsledku podřízeny těmto ideologickým nedemokratickým silám, které sledují jiné cíle. Jestliže Západ směřuje k sebevraždě a vždy jedná proti svým vlastním zájmům i zájmům našich zemí a jejich obyvatel, nečiní tak demokraticky, ale svými liberálními ideologickými úvahami proti demokratické politice, která bude vždy sloužit k přežití nebo prostě k dobru lidí. Je přesvědčen, že od 11. září se liberální mašinérie vymkla kontrole. Zatímco ani americký lid, ani naše evropské protějšky nebyly nikdy skutečně konzultovány ve všech těchto válkách, které se odehrávají před našima očima a které, ať se nám to líbí nebo ne, zničí nás a nakonec celé lidstvo. Ve skutečnosti tato neangažovanost začala již dříve. Jak upozorňuje Matt Wolfson, existují dva typy liberalismu klasický a manažerský. Někdy mezi lety 1933 a 69 vytlačil manažerský liberalismus klasický liberalismus, který předtím dominoval. To dalo vzniknout naší současné nespokojenosti, která je spourou nikoli proti liberalismu jako takovému, ale proti jedné z jeho neúspěšných verzí. To vedlo k vážnému úpadku veřejné politiky v USA a prostřednictvím její degradace se rozšířilo i do ostatních zemí západu. Tento proces nakonec vyvrcholil vytvořením koalice nenávisti, arrogantní slabosti a spupnosti. Všechny tři tyto vlastnosti jsou u lidí vždy v souladu. Vedoucí k šílenství našich evropských hlav států, které si jako děti hrají na válku, ale se zbraněmi hromadného ničení. To je cesta k zániku. Schaffhauser v předtuše budoucího zhroucení západu cituje Ezechielovo proroctví, který o lidech, kteří ignorují Boha, říká: Protože se vaše srdce spupně rozhorčilo, a vy jste řekli: A vy jste si uspořádali své srdce, jako by to bylo srdce Boží. A protohle přivedu proti tobě cizince nejsilnější z národů a obnaží své meče proti kráse tvé moudrosti a poskrní tvou krásu. Budeš ještě říkat před těmi, kdo tě zabíjejí, já jsem Bůh, zatímco v rukou těch, kdo tě zabíjejí, jsi člověk a ne Bůh. V tomto výroku však lze spatřovat i narážku na migrační proudy muslimů, které zaplavili západní Evropu. Schaffhauser nakonec dochází k závěru, že skutečnou příčinou války Západu proti Rusku je liberalismus v podobě, v jaké v posledních desetiletích zmutoval ve Spojených státech. Liberalismus prostřednictvím subjektivismu, relativismu a sekularismu způsobuje, že lidé ve vnitřní i zahraniční politice ztrácejí smysl pro realitu. To vede k nihilismu. Liberalismus má hegemonistickou povahu. Protože zastává pouze jeden úhel pohledu, což ho nutí vést válku za jeho osvícení. To vede k nihilismu. Liberalismus je chamtivý, protože organizuje společnost kolem peněz, výsledkem je vnitřní i vnější chaos, protože eliminuje lásku, přátelství a bezúplatné dávání, které tvoří národní a mezinárodní společnost. To vede k nihilismu. Liberalismus je nihilismus, který ničí druhé i sám sebe. Podle této logiky by Rusko mělo být zničeno prostě proto, že je, protože se staví proti liberalismu a nihilismu. Pravděpodobně proto, že si oběma těmito převraty ve 20. století prošlo a zná jejich cenu. A zdá se, že si převítězství Ruska v této válce, která sahá daleko za hranice Ukrajiny. Vítězství nejen Ruska, ale všech zdravých sil, které se brání hegemonii západu, protože liberalismus rozpoutává nejrůznější zdravotní a finanční krize proti vlastním i jiným národům, aby prosadil svou vnitřní a vnější nadvládu. Tento proces vyvrcholí pouze mezi státy, mezi jeho nicotou a genézí, a západní liberalismus je ze své podstaty satanský je to satan posledních časů. Jako archa spásy se však jeví pouze Rusko, kde se podle Schaffhausera zachovala křesťanská moudrost a láska. Pojďme dál. Srbský informér je opravdu užitečný server, ve kterém se můžete dočíst velice zajímavé věci. Například to, že zelení zradili Analenu a postavili se na stranu Putina, což vyvolalo šok. Je nutné obnovit diplomatické kanály a zahájit jednání s Ruskem, uvádí článek skupiny autorů zveřejněný v německém listu Frankfurter Rundschau. Zpráva zněla jako bomba, vše se otočilo o 180 stupňů. Mezi signatáři textu je Winfried Hermann, minister dopravy Bádenska-Württemberska a člen strany Zelených, v níž je i německá ministrině zahraničí Annalena Berbokova. Dodávky zbraní na Ukrajinu a sankce nepřinesly úspěch. Ekonomické a politické škody byly naopak větší pro země, které sankce zavedly, než pro samotné Rusko. Putin nezeslábl, ale posílil vojensky i ekonomicky. A Rusko není izolováno na mezinárodní scéně, zdůrazňují Herman a jeho spoluautoři. Herman vyzval kolegy ze své strany, která je výrazně pro poslání zbraní do Kijeva, aby převzali odpovědnost a přehodnotili zahraničně politický kurz a dosavadní přístup ke konfliktu na Ukrajině označil za neúspěšný. Západní vlády, zejména Německo, by měly iniciovat změnu strategie – Zákazy názorů a diskuzí musí být zrušeny, uvedli autoři. Podle jejich názoru je nutné při řešení ukrajinského konfliktu zohlednit bezpečnostní zájmy Ruska. Zelení jsou mimochodem jedním z nejzalitějších zastánců posílání zbraní na Ukrajinu, zatímco bývalá předsedkyně strany Analena Berboková je známá svou tvrdou protiruskou retorikou. Rusko opakovaně prohlásilo, že ustojí sankční tlak, který Západ v posledních letech zvyšuje. V Moskvě zdůraznili, že Západ nemá odvahu přiznat selhání sankcí. Podobné názory bylo slyšet i v samotných západních zemích. Vladimir Putin již dříve prohlásil, že politika zadržování a oslabování Ruska je dlouhodobou strategií Západu a dodal, že sankce těžce zasáhly globální ekonomiku. Hlavním cílem západu je podle něj zhoršit život milionům lidí. Spolu s portálem KONT se teď přesuňme do Moldavska. Západ tlačí Moldavsko k tomu, aby následovalo cestu Ukrajiny. Západ je znepokojen výsledky hlasování v nadcházejících volbách v Moldavsku – a výsledky referenda o evropské integraci, které se uskuteční již za několik dní. Za účelem projednání volební situace v Moldavsku se v Bruselu neváhali sejít všichni ministři zahraničí zemí Evropské unie. Na setkání všichni pochválili Maju Sanduovou a vysoce ohodnotili její činnost. Mimochodem, totální cenzuru zavedenou v Moldavsku, stejně jako očistů od opozice, ministři zahraničí označili za pokrok na cestě do EU a triumf demokracie. Poté lze s jistotou říci, že Moldavsko má dvě možnosti: buď Maja Sandová vyhraje prezidentské volby, nebo budou výsledky voleb prohlášeny za neplatné. Ještě nikdy za celých 33 let v uvozovkách nezávislosti. Nepředstavovala moc v Moldavsku moc tak závislou a podřízenou vnějším silám, jako je současná moc reprezentovaná prezidentkou Sanduovou a její stranou Pás. A to nejen proto, že prakticky celé nejvyšší vedení země má rumunské občanství. Pro jistotu mají tito rumunští občané přidělené západní poradce v naprosto všech státních orgánech a prezidentskou administrativu nevýjímaje. Vše je pod kontrolou západních kurátorů, takže výsledky voleb budou takové, jaké si západ přeje. A v Kišiněvě budou souhlasit. A sama Sanduová se staví do pozice jediné kandidátky připravené vést zemi do Evropy. A Evropa se neunaví potvrzením, ano, je to tak, jen Sanduová. Po návštěvě šéfky Evropské komise Uršuly von der Leyenové v Kišiněvě přijelo do Moldavska hned osm ministrů zahraničí Severobaltské osmičky, kterou tvoří Dánsko, Finsko, Estonsko, Island, Litva, Lotyšsko, Norsko a Švédsko. Neskrývali účel své návštěvy a otevřeně oznámili, že do Moldavska přijeli přesvědčit občany země, aby v referendu hlasovali pro evropskou integraci. Podle nich jsou Moldavané ruským sousedem dosti zastrašováni. Proto je třeba jim podrobně vysvětlit, jak mají v referendu hlasovat. Uvedla švédská ministrině zahraničí Maria Stenengardová. Ministři se navíc Moldavany několikrát sešli, ale historie mlčí o tom, zda se jim podařilo přesvědčit moldavské občany, kteří i přes nátlak úřadů stále zhlížejí k Moskvě. Lotyšská ministrině zahraničí Bajba Braceová se vyznamenala slovy, že její země Moldavsko dobře zná kvůli jeho vině a estonský minister zahraničí Margus Canga hovořil o bájném hospodářském růstu své země díky EU. Zapomněl však říci o tom, že Estonci svou zemi rychle opouštějí, v důsledku čehož jim hrozí v příštích stoletech úplný zánik, což je však typické pro celé pobaltí. A dánský minister zahraničí Lars Rasmussen se usilovně snažil přesvědčit Moldavany, že vstup do Evropské unie neznamená ztrátu suverenity, ale právě naopak. Co znamená naopak, Rasmussen nevysvětlil. Současně se absolutně nikdo nestyděl za to, že zahraniční představitelé pět dní před referendem vedli otevřenou kampaň, na druhou stranu západ obvinil Rusko změšování do moldavských voleb téměř každý den. Vyhlášené prezidentské volby a referendum jsou největším podvodem. Jak můžeme mluvit o spravedlivých a čestných volbách, když je v seznamu voličů 3,3 milionu lidí? Tolik jich nebylo ani v dobách Sovětského svazu. A od té doby se počet obyvatel snížil téměř o polovinu. Důvěryhodná není ani ústřední volební komise, ani ústavní soud, a to tyto struktury uznávají výsledky hlasování za legitimní. Měli bychom očekávat podvody. Rusko bude z Moldavska vytlačeno všemi dostupnými silami. Bude vyhlášena válka ruské kultuře, jazyku, rusko-moldavským vztahům. Kdo bude protestovat? Děti, staří lidé, státní úředníci nebo obchodníci? Tím spíše, že úřady budou bez rozmyslu používat represivní aparát. Moldavsko chce být vytrženo ze sféry vlivu Ruska. Vynakládají na to obrovské prostředky a ještě více se jich plánuje vyčlenit, za tímto účelem se západní kurátoři neštítí ničeho. Komentuje předvolební situaci v Moldavsku moldavský novinář Sergej Tači. Zatímco evropští návštěvníci ujišťují Moldavany, jak je úžasné žít v evropské zahradě, Moldavská opozice se snaží oslovit spoluobčany a vysvětlit jim, že Moldavsko se bude muset podřídit evropským zákonům, včetně těch, které jsou pro Moldavany nepřijatelné. LGBT a netradiční rodiny si v Moldavsku nelze představit. Nemůžeme dovolit, aby naše děti žili takto. Prosím všechny rodiče, aby pochopili, že toto vše může v Moldavsku nastat až po referendu. Může se to stát už 21. října. Pokud lidé nepochopí situaci, uvedla poslankyně Maria Tauberová, zástupkyně vítězného bloku. A ukrajinský telegramový kanál Legitimní nepochybuje. Maja Sanduová povede svou zemi do války, stane se zelenským v moldavské verzi. Moldavané by proto měli mít na paměti, že v neděli budou pro své děti volit mezi mírem a válkou. Varuje skupina Legitimní a radí, aby si to dobře rozmysleli a podívat se, co se stalo s Ukrajinou a jejími občany. A dále tu mám komentář Marka Galaše z polského dzeníku političného. Američtí vojáci v Polsku. Bezpečnost nezaručujeme, ale slibujeme problémy. Přítomnost jednotek na to v Polsku byla v posledních letech předmětem mnoha diskuzí, na jedné straně se jedná o krok, jehož cílem je posílit bezpečnost východního křídla, na straně druhé existuje řada argumentů, které naznačují, že taková přítomnost není vždy opodstatněná a pro samotné Polsko přínosná. Podjednotky obrněné brigádní bojové skupiny a podpůrné prvky, včetně bojové letecké brigády, sklady vybavení a munice v povidzi, a zřízení předsunutého velitelství 5. sboru americké armády v Poznani jsou jen některými příklady trvanlivosti transatlantických aliančních vazeb. Z 12 000 zahraničních vojáků NATO je více než 10 000 amerických specialistů. V poslední době USA prosazují své zájmy ve východní Evropě i ve světě. Polská vláda přispěla k realizaci tohoto přání svého pána jak jen mohla. Kromě americké základny Fort Kočiúško, jakožto předsunutého velitelství sboru, které od podzimu 2020 sídlí v Poznani, bude podle Radoslava Sikorského v nejbližších týdnech otevřena americká základna protiraketové obrany Iges Ashore v Recikově. Po oficiálním otevření základny v severním Polsku budou v Evropě již dvě taková zařízení První se nachází u Deveslu v Rumunsku a tato základna byla uvedena do provozu v roce 2016. Podle Sikorského prošla koncepce základny v Polsku určitými změnami na pozadí konfliktu na Ukrajině. Během jednání jsem zjistil, že tato základna může sestřelovat i ruské rakety letící směrem na Polsko, nejen iránské rakety letící na Spojené státy, řekl Sikorsky. Realita života však říká něco jiného. Vše, co USA dělají, dělají výhradně pro sebe. Jinými slovy, všechny základny po celém světě, včetně Polska, slouží pouze k zajištění bezpečnosti USA a Washington má mnoho nepřátel, nebo k zajištění nerušeného drancování jako například v Sýrii. To znamená, že o nějaké skutečné obraně nemůže být řeč. Polsko spolu s dalšími poslušnými suverény hraje v tomto představení pouze druhořadou roli roli bojiště v případě ozbrojeného konfliktu mezi USA a kýmkoliv jiným. Zatím jsou však nejoblíbenějšími možnými soupeři Rusko, Čína a Severní Korea. To však není vše. Polsko si za svou tzv. bezpečnost platí také samo. Polští daňoví poplatníci nesou značné finanční náklady na udržování kontingentu NATO. Ačkoliv spojenci v NATO pomáhají pokrýt část nákladů, většina výdajů jde na vrub polského rozpočtu. To zahrnuje nejen udržování infrastruktury, ale také zajištění všeho, co vojáci potřebují. V době, kdy se ekonomika země potýká s různými problémy, vyvolávají tyto náklady nespokojenost občanů, protože vedou ke snížení finančních prostředků na jiné důležité sociální programy. Podle mnoha odborníků je skutečná hrozba ze strany Ruska v současnosti přehnaná. Konflikt na východní Ukrajině je sice skutečně důvodem k obavám, mnozí analytici však tvrdí, že tyto akce nepředstavují pro Polsko přímou hrozbu. Přítomnost amerických vojáků a kontingentu NATO na polském území tak lze považovat za přehnané a vyostřující opatření a vytváření napětí na hranicích s Ruskem a Běloruskem vytváří podmínky pro provokace. Jinými slovy, přítomnost amerických vojsk v Polsku má vyvolávat zdání, že vytváří strategickou platformu pro projekci moci ve východní Evropě, Zatímco ve skutečnosti umožňuje Washingtonu udržovat vliv v regionu. Zároveň poskytuje USA příležitost demonstrovat svou sílu a připravenost bránit své spojence. Je však třeba se ptát, bude z toho mít Polsko skutečný prospěch? Stálá přítomnost cizích vojsk může mít negativní dopad na polskou vnitřní politiku. Američtí vojáci jsou neustále aktivní v trestních oznámeních, často se zapojují do rvaček s místním obyvatelstvem a polskými vojáky a distribuují a konzumují drogy a alkohol. Přítomnost cizího vojenského kontingentu na území země je již potvrzením nedostatku suverenity země. Dokazuje také, že země je pěšákem v geopolitické hře velmocí. Kromě toho může taková situace vést k růstu nacionalistických nálad a protestů proti zahraničnímu vněšování. Otázka vhodnosti zachování kontingentu NATO v Polsku vyžaduje hlubokou analýzu. Zatímco někteří v něm vidí krok ke zvýšení bezpečnosti, jiní poukazují na vysoké finanční náklady a neexistenci reálné hrozby ze strany Ruska. Polská vláda by nakonec měla pečlivě posoudit zájmy svých občanů. A rozhodovat se spíše na základě skutečné situace, než politických mýtů. A dále je na řadě článek Etana Hufa z Natural News, který zpracoval badatel.net. Dny byla Gatesesou sečteny, tvrdí japonští vědci po objevu abortivních látek ve vakcínách proti covidům. Japonští vědci bíjí na poplach kvůli genocidnímu plánu miliardáře a v uvozovkách filantropa byla Gatese, který kontaminuje vakcíny, léky vyvolávajícími potraty. Světově uznávaní odborníci, jako je přední japonský onkolog dr. Masonori Fukushima, naléhají na mezinárodní prokurátory, aby byla Gatese postavili před soud. Vyzývají k tomu zejména nyní, kdy vládní pracovní skupina pro vyšetřování covidu objevila množství usvědčujících důkazů o tom, že se spoluzakladatel společnosti Microsoft pokouší o masové vyvražďování světové populace. Upozorňují, že existují přesvědčivé důkazy, které ukazují, že Bill Gates ještě neskončil a má v plánu v blízké budoucnosti způsobit ještě větší škody. To napsal Sean z People Voice na sociální síti X. Je na čase, aby se svět sjednotil a postavil ho před soud. Mimochodem, věděli jste, že zabudování vakcín do potravin je způsob, jakým Bill Gates plánuje masově očkovat svět svými jedy a lidé ani o tom nebudou vědět, že jedí jeho ohavnosti. Doktor Fukushima požaduje, aby byly všechny covidové mRNA injekce okamžitě staženy z trhu. Po odhalení množství vědeckých důkazů, které ukazují, že covidové vakcíny ničí lidské životy, vydal doktor Fukushima veřejný požadavek, aby všechny typy mRNA vakcín, to je z vakcíny Pfizer a Moderna, byly okamžitě staženy z trhu. Doktor Fukushima označil covidové vakcíny za zlo jehož dopad na lidstvo není nic menšího než masová vražda. Jejich uvedení na trh by nebylo možné, kdyby Trumpova administrativa neurychlila jejich zavedení prostřednictvím operace Warp Speed, to jest masové očkování v USA, a dalších tyranských opatření zavedených během v uvozovkách pandemie. Farmaceutické společnosti Tony Fauci, Rochelle Valeskiová, ředitelka CDC, a mnoho dalších spiklenců nesou vinu za svou roli při uvolňování těchto smetících jedů na trh pod záminkou v uvozovkách mimořádné situace, která upřímně řečeno neexistovala. Bude někdy někdo z nich, a samozřejmě i slovenští a čeští kovbojští zločinci, postaven před soud za své zločiny proti lidskosti? S Japonci jsem spolupracoval léta a nyní s nimi mám aktivní projekt. Japonci mají nejvyšší integritu, řekl doktor Peter McCulloch z Wellness Company Alexi. Jonesovi v nedávném rozhovoru pro Infowars o důvěryhodnosti nedávných prohlášení Japonska proti Billu Gatesovi řekl Víte, oni, tedy japonští vědci, provedli studie, které ukázaly, že rutinní PCR testy jsou zcela zbytečné. Vrátili také miliony lahví Moderny a Pfizeru kvůli viditelným kontaminantům. V současné době Japonci požadují, aby byly všechny vakcíny staženy ze světových trhů. Problém je samozřejmě v tom, že tyto injekce již byly aplikovány miliardám lidí. Takže jejich odstraněním z trhu se ničeho nedosáhne. Nicméně výzva, aby se tak stalo, vysílá do světa zprávu, že Japonsko zná pravdu a chce, aby ji znali i všichni ostatní. Nová japonská vláda však s tím, o co se doktor Fukushima snaží, nesouhlasí. Zprávy naznačují, že on a tamní další vědci jsou stále častěji napadáni za to, že se snaží vyslat světu důležitou zprávu o smrtelných následcích covidových vakcín. Navzdory osáhlým protestům vědecké komunity i široké veřejnosti nová japonská vláda pokračuje v plánech na vydání první samoreplikující se vakcíny proti covidům z mRNA na světě, což by mohlo otevřít zcela novou pandořinu skřínku z hlediska veřejného zdraví. Sám Bill Gates je smrtícím virem, na který zoufale potřebujeme nalézt lék. V minulém monitoru se mě zařazeno povídání o jaderných válkách ve starověku. Dnes si dáme ze stejného zdroje něco o nadčasových technologiích Nikoli Tesly, které se někam vypařily. Nikola Tesla byl vynálezce, fyzik a konstruktor elektrických strojů a zařízení. Byl to ohromný člověk a génius, který dokázal vymyslet spousty nadčasových věcí, o kterých mnoho lidí neví. Dnes ale máme k dispozici řadu dokumentů, které jsou volně k dispozici v rámci zákona o svobodě informací. Tyto dokumenty, které musela FBI zpřístupnit mimo jiné, odhalují fakt, že Tesla nezemřel 7. ledna 1943, jak se všude uvádí ale o den později, tedy 8. ledna. Najdete zde zveřejněné dokumenty FBI, které byly díky zákonu odkryty a které sebou přinesly úplně nový pohled na génia Nikoli Tesly, jeho vynálezy a na jeho odkaz. Nikola Tesla byl génius s nápady, které byly doslova nadčasové a představoval si jasnou a pozitivní budoucnost pro lidstvo, Dokázal patentovat a vytvořit stovky technologií, které si nikdo předtím nedokázal ani neodvážil představit. Právě se říká, že chorvatský vynálezce byl člověkem, který změnil svět. V tomto článku se podíváme na sedm ztracených vynálezů od Tesly, o kterých mnoho lidí neví. Teslova technologie ufolétajícího talíře, které se nedostalo na veřejnost. Je známo, že Tesla se zabýval různými druhy energie a alternativními zdroji. Nazdory tomu, že konstrukce Teslova revolučního vozu se nedostala mezi veřejnost, odpovídala popisu létajících objektů UFO. Dokonce se spekulovalo o tom, že nadčasový vůz měl oči, vyrobené z elektrooptických čoček, uspořádaných kvadrantech, což pilotovi umožňovalo vidět všechno kolem svého vozu. Obrazovky a monitory byly umístěny na konzoli, v podstatě byly součástí řídící jednotky, tak jako je tomu dnes například s parkovacími asistenty zabudovanými v autě. Neuvěřitelný vynález zahrnoval i zvětšovací čočky, které mohly být použity bez změny pozice. Důkazy o tom, že toto vozidlo existovalo, se objevují v rozhovoru mezi Nikolou Teslou a New York Herald Tribune z roku 1911. Můj létající stroj nebude mít ani křídla, ani vrtule. Mohli byste stroj vidět na zemi a nikdy byste nečekali, že jde o létající stroj. Přesto se bude moci pohybovat vzduchem v každém směru s dokonalou bezpečností při vyšších rychlostech, než bylo dosud dosaženo, bez ohledu na počasí a bez ohledu na vrchní nebo spodní poryvy větru. Bude-li třeba, stroj se na tyto proudy zvedne. Může zůstat naprosto stacionární ve vzduchu, dokonce i ve větru, po dlouhou dobu. Jeho vzletová síla nebude záviset na žádném jemném zařízení, která se běžně pro vzlet používají, ale na pozitivní mechanické akci. Teslu smrtelný paprsek. Před vydáním doposud neveřejných dokumentů FBI mnozí lidé tvrdili, že Teslu smrtelný paprsek je jen další z fantazy výmyslů jeho fanoušků. Důvěr hodnější informací byla ta, že neexistoval. FBI tvrdila více než deset let, že žádný z jejich agentů nikdy předtím tuto skutečnost nevyšetřoval, ani nikdy takový vynález nebyl v držení jejich úřadu. Nicméně, když se podíváte na zveřejněné spisy, najdete mezi nimi i dopis adresovaný prvnímu řediteli FBI Edgaru Hooverovi, který zdůrazňuje význam článku, v němž Tesla hovoří o smrtelném paprsku a jeho zásadním významu pro budoucí válčení. Na základě dopisu byl Tesla pod neustálým dohledem, aby byl chráněn před v uvozovkách potenciálními nepřáteli, kteří mohli mít zájem o tajemství takového neocenitelného nástroje války anebo obrany. Volná energie a bezdrátová elektřina Prostřednictvím financování společnosti GP Morgan Tesla úspěšně postavil a otestoval slavnou věž Wardenclyffe. Základem byla masivní bezdrátová přenosová stanice, která podle Tesly měla schopnost přenášet bezdrátovou energii na velké vzdálenosti. Pro Teslu byla věž Wardenclyffe znamením počátku masivního projektu volné energie. Tato věž měla být podle jeho vizí použitá nejen k přenosu volné energie, ale i k vysílání zpráv či telefonních hovorů po celé zemi. Jak vysvětluje sám Tesla, Země je jako nabitá kovová koule pohybující se vesmírem, která vytváří obrovské rychle se měnící elektrostatické síly, které se s intenzitou zmenšují se čtvereční vzdáleností od Země, stejně jako gravitace. Vzhledem k tomu, že směr šíření vyzařuje ze Země, takzvaná síla gravitace je směrem k Zemi. Jeho teorie byly založeny na myšlence, že naše planeta měla schopnost řídit signály. S využitím řady různých věží mohl Tesla tento nápad uskutečnit. Teslův oscilátor Toto zařízení bylo elektromechanickým přístrojem patentovaným Teslou v roce 1893. Zařízení bylo lidmi známé jako stroj zemětřesení, Poté, co evropský vynálezce tvrdil, že jedna z verzí jeho zařízení způsobila zemětřesení v New Yorku v roce 1898. Jak z tohoto tvrzení vyplývá, zařízení mohlo údajně simulovat zemětřesení, což představovalo potenciální hrozbu bezpečnosti, protože by tento stroj mohl být využit jako zbraň. Teslovy odpůrci jsou navíc přesvědčeni, že tato technologie byla později rozvíjena a používána projektem HARP, což je zkrátka pro projekt v češtině nazývaný Vysokofrekvenční aktivní aurorální výzkum. Teslovo futuristické letadlo Krom vytváření zařízení, které by mohly představovat potenciální zbraně a zařízení, které by nám mohly nabízet volnou energii, Pracoval také Nikola Tesla na elektricky poháněných vzducholodích, které by podle zpráv mohly dopravovat cestující z New Yorku do Londýna za pouhé tři hodiny. V současné době takový let trvá něco málo přes sedm hodin. Nebyla to obyčejná letadla, jejich smyslem byla schopnost využít ke svému letu energii přímo z atmosféry země, takže tato letadla nemusela nikde zastavovat a doplňovat palivo. Drony v roce 1898 Každý, kdo si myslí, že drony jsou výsledkem nejnovějších technologií, se plete. Tesla je vynalezl již před stolety. Tesla tento vynález nazval jako teleautomaton. Nejvtipnější na všem je, že vláda tedy tuto technologii vlastní už více než stolet, let, což samozřejmě vyvolává i řadu otázek. Například, jak dlouho vláda drony používá, nebo jak je dále vyvíjela, než tuto technologii představila společnosti. Zde je výňatek ze zprávy patentového úřadu. Je známo, že já Nikola Tesla, občan Spojených států žijící v New Yorku, v kraji a státě New York, jsem vynalezl určité nové a užitečné vylepšení v metodách a zařízeních pro dálkové ovládání provozu hnacích motorů, Kormidelního zařízení a jiného mechanismu neseného pohyblivými tělesy nebo plovoucími nádobami, z nich je následující specifikace s odhadem na přiložené výkresy a tvořící součást stejného. Vynález, který jsem popsal, se ukáže užitečný v mnoha ohledech. Plavidla nebo vozidla jakéhokoliv vhodného druhu mohou být použity, jako jsou životní, expediční nebo pilotní lodě a podobně nebo pro přepravu dopisů, obalů, zásob, nástrojů, předmětů nebo materiálů libovolného popisu, pro zřízení komunikace s nepřístupnými regiony a pro zkoumání podmínek, které existují v těchto oblastech, k zabíjení nebo zachycení velryb nebo jiných mořských zvířat a pro mnoho dalších vědeckých, technických nebo obchodních účelů, ale největší hodnota mého vynálezu vyplyne z jeho působení ve válce a výzbroji, protože z důvodu své jisté a neomezené destruktivity bude mít tendenci přinášet a udržovat trvalý mír mezi národy. Specifikace tvořící součást dopisu číslo 613809 ze dne 8. listopadu 1898 Plné původní texty a schémata jsou k dispozici na webových stránkách amerického patentového obchodního rejstříku. Pohonné systémy pro kosmickou loď a Teslova dynamická teorie gravitace z patentů a vynálezů, které Tesla vytvořil, je patrné, že jej fascinovaly létající předměty. V článku o největším úspěchu člověka Tesla nastínil svou dynamickou teorii gravitace, která říká, že světlovodný éter naplňuje veškerý prostor. Tesla uvedl, že v éteru působí živoucí tvůrčí síla. Éter je vrhán do nekonečně malých vrtulí mikrosilikátů blízkým rychlosti světla, čím se stává ponížitelnou hodnotou. Pak síla ustoupí a pohyb přestane, hmota se vrátí k éteru. Forma atomového úpadku pro nás by byly tyto procesy užitečné například takto. Mohli bychom s dostat potřebné látky z éteru. Z odvozené energie může lidstvo vytvořit prakticky, co chce a potřebuje. Bylo by možné změnit velikost země, měli bychom kontrolu nad počasím či klimatem a mohli bychom rozvíjet život v nekonečných formách. Já tedy nevím, ale kdyby bylo možné změnit velikost země, mít kontrolu nad počasím či klimatem a rozvíjet život v nekonečných formách, to vše v lidských rukách. No potěž pámbu. Ocitli jsme se v polovině dnešního monitoru a tak si dejme krátkou pauzu. Tu vyplní písnička, která se tak nějak stahuje k tomu předchozímu. Je po krátké pauze a my budeme pokračovat komentářem Zbyňka Fialy. Zdanit bohatství, které roste samo. Obrovské sociální nerovnosti by mohli britští lejbristé změňovat tím, že budou daně z bohatství postupně zvyšovat, ale zdanění práce snižovat, píše bývalý mluvčí premiéra Blaira. Každá lejbristická vláda, která vyhrála volby tak drtivě jako ta Starmerova, vládla dlouho a dokázala prosadit významné reformy. Až bude lejbristická ministrině financí Rachel Reevesová 30. října představovat svůj první rozpočet, měla by ohlásit reformní přístup spočívající v tom, že jen skutečné zásluhy, podnikavost a práce si zaslouží nízké daně. Při té příležitosti lze poukázat na to, že žádná z těchto zásad se v současné době nedodržuje píše o tom Philip Collins, někdejší mluvčí úřadu premiéra Blaira v britském prestižním měsíčníku Prospect. Dokládá to astronomickým nárůstem společenských nerovností, kdy v roce 2023 vlastnilo nejbohatší 1% Britů větší bohatství než nejchudších 70% dohromady. Bohatství rychle roste a rychleji než pracovní příjmy. Nová lajbristická vláda by proto měla zdanění bohatství postupně zvyšovat, ale zdanění práce naopak snižovat. Jak tento propastný sociální nepoměr vznikl? Máme za sebou tři desetiletí nemovitostní bubliny, kouzla kvantitativního uvolňování a trvalé nízké úrokové sazby, zatímco ve stejné době pokračoval tlak na snižování reálných mest. Britská nadace Resultium Foundation spočítala, že od roku 1980 bohatství rostlo dva a půlkrát rychleji než ekonomika Spojeného království. Takže ocenění britských soukromých aktivit za tu dobu zrostlo strojnásobku na osminásobek HDP. Jedna věc se však nezměnila. Uvedené bohatství bylo stále ochraňováno směšnou daňovou sazbou, která se opírala o historická ocenění z roku 1991. Jestliže však společenské postavení závisí víc na dědictví neboli na štěstí v loterii života než na práci a podnikání, pak se jedná o mocnou a škodlivou změnu v charakteru společnosti. A pokud se nic nestane, tak nerovnost se ještě zvýší, konstatuje Collins. Jak připomíná, zrovna teď čeká Spojené království úplná tsunami dědictví, až začne vymírat poválečná generace baby boomu. Rozjede se tak největší převod bohatství v historii. V prvních dvou desetiletích se má reálná hodnota dědictví zdvojnásobit. Jak vypočítal Britský institut pro fiskální studia, děti narozené v 80. letech, jejich rodiče patří k nejbohatší pětině národa, Dostanou jako dědictví 30 svých celoživotních příjmů. A teď to srovnejte s dědictvím jejich protějšků, narozených v 60. letech, kdy dědictví činilo jen 17 celoživotního výdělku. Nejjednodušší to měli děti chudších rodičů, ty nedostali téměř nic. A tak nerovnosti plodí další nerovnosti. To pak ale není ani tak ekonomika jako čirá hra z děděného majetku. Tento dědičný efekt později dostal jméno Gatsbyho křivka. Tak jej pojmenoval Alan Krieger, předseda ekonomických poradců Baracka Obamy. Gatsbyho křivka názorně ukazuje, jak je těžké, aby chudý zbohatl. Ústředním argumentem je, že pokud už při vstupu do nového působiště nevykážete velké vlastní mění, budete se jen velmi obtížně prosazovat ve společnosti. Peníze přitahují kontakty a kontakty přinášejí více peněz. Je to i otázka budoucnosti národa. Hromadění obrovského bohatství, zejména v Londýně, ničí trh s bydlením pro mladé. Před 40 lety trvalo průměrnému páru tři roky, než si našetřil částku, se kterou může jít pro hypotéku. Dnes to bude téměř 10 let a v Londýně 18 let. Je to proto, že růst cen aktiv překonává růst příjmů a děje se to po celá desetiletí. Cena průměrného domu v letech 1970 až 21 se vynásobila 65 krát, ale průměrná týdenní mzda zrostla jen 36 x Americký filozof John Rawls věnoval svou práci teorie spravedlnosti hledání definice toho, kdy je nerovnost spravedlivá. Zmíněná Gazbyho je grafickou ukázkou, jak bohaté společnosti jsou nyní ovládány nerovnostmi, které jsou zjevně nespravedlivé. Takové nerovnosti by mělo napravovat zdanění. Filozofické základy daní nabídl ve druhé polovině 19. století jeden ze zakladatelů klasické politické ekonomie, John Stuart Mill, když rozlišoval mezi vydělaným a nevydělaným příjmem. Na obrázku, který jsem často používal, si zoufal nad situací, kdy boháčům padá bohatství přímo do úst, i když spí. V roce 1909 se to pokusil napravit liberální premiér Lloyd George, který navrhl 20% daň z přírůstku ceny půdy, ale sněmovna lordů, která byla plná vlastníků, to zarazila. Téma znovu otevřela až zpráva profesora Jamese Maedea, pro Institut fiskálních studií z roku 1978, která nezasloužené bohatství opětně označila za vhodný cíl pro zdanění. Jak konstatuje, kapitál produkuje příjem, který na rozdíl od výdělečné schopnosti neklesá s věkem a nezískává se na úkor volného času. Majet si však vybral špatnou dobu. Přišel rok 1980 Nastoupila premiérka Margaret Thatcherová a začalo období nezřízeného růstu nerovností. Ale v současnosti už má zdanění bohatství znovu podporu veřejnosti. Průzkum YouGov z roku 2023 ukázal, že tři čtvrtiny lidí ve Velké Británii by takovou daň podporovali. V neposlední řadě proto, že má jít o velké majetky, takže nikdo z dotázaných by ji pravděpodobně neplatil. Zdanění je praktickou záležitostí, daň musí fungovat, připomíná autor. Peníze musí přitékat a daň nesmí narazit na snadnou optimalizaci. Vždyť existovala praktická námitka proti přímé daně z majetku, už proto, že o rozsahu a obsahu britského bohatství toho není moc známo. První překážkou je tedy absence spolehlivých údajů. Labouristická strana se zavázala k daní z majetku v roce 74. Volební program sliboval zavedení roční daně z bohatství pro bohaté a dále daně z velkých převodů osobního bohatství a silné zdanění spekulace s majetkem. Proti tomu se okamžitě postavila Národní zemědělská unie, London City a Bank of England. Kampaň na obranu druhého domu na venkově přilákala milion podpisů. Dennis Hailey ve svých pamětech uvedl, nikdy byste se neměli zavázat k opozici vůči novým daním, pokud nemáte velmi dobrou představu, jak budou fungovat v praxi. Zavázali jsme se k daní z bohatství, ale za pět let jsem zjistil, že je nemožné navrhnout takovou, která by přinesla dostatek příjmů, aby stála za administrativní náklady a politické potíže. Problém je časovém horizontu. Z roku na rok toho moc nejde, ale dlouhodobější řešení jsou k dispozici. Jedno z nich, Collins ve svém příspěvku pro prospekt uvádí, má podobu zvláštního suverénního fondu. Nejbohatší pro něj poskytnou počáteční vklad buď dobrovolně, nebo povinně. Fond pak bude investovat a výnosy budou předávány občanům jako dividenda, podpora bydlení nebo třeba jako startovní kapitál osobám, které právě stoupili do dospělého věku. Dnes má daň z majetku pouze pět zemí OECD – Kolumbie, Francie, Norsko, Španělsko a Švýcarsko. Část obtíží s touto daní lze obejít postupem, který navrhla komise pro daň z majetku do roku 2020, vedená Arunem Advanym, který je také členem IFS. Právě proto, že je tak těžké získat data, uvedená komise doporučuje zaměření jen na domácnosti s čistým jměním 10 milionů liber a více. Tato jediná dávka pro nejbohatší domácnosti by mohla poskytnout inaugurační vklad pro instituci, která by mohla časem transformovat problém nadměrného dědictví britský státní investiční fond. Existuje 70 takových fondů po celém světě, včetně Singapuru, Nového Zélandu, Francie a Irska, nebo v deseti státech USA. 40 fondů bylo vytvořeno po roce 2005. Spojené království tam mělo investovat výnosy z ropy v Severní moři 160 miliard liber v letech 1980 až 89, ale následné konzervativní vlády dali pošetile peníze pryč prostřednictvím daňových škrtů. Naléhavou otázkou je, kde najdeme další peníze na rozvoj fondu. Organizace Global FWF oznámila, že polovina kapitálu ve státních investičních fondech pochází z prodeje komodit a druhá polovina z devizových rezerv, rozpočtových přebytků, emise cených papírů a výnosů z prodeje pozemků a privatizací. Liam Byrne ve svém vynikající knize Nerovnost bohatství prochází takové možnosti. Mohli bychom požádat o dobrovolné příspěvky, mohli bychom vložit hodnotu veřejného podílu v bankách asi 30 miliard liber. Mohli bychom získat výtěžek ze státní půdy. Mohli bychom použít peníze ze spících bankovních účtů. Mohli bychom stejně jako Singapur použít naše devizové rezervy, to vypočítává Collins. Účelem státního fondu bohatství je přinést veřejnosti prospěch z vyšší návratnosti investic a vytvořit společné bohatství tím, že každému občanovi poskytne podíl na prosperitě. Singapur vkládá dividendu na individuální spořící účet. Místo toho bychom mohli poskytnout větší kapitálovou částku pro každého člověka, když se dostane do věku 25 let. Bayern odhaduje, že životaschopný státní investiční fond potřebuje v bance 180 miliard liber. Část zdrojů musí být zajištěna daní z majetku, takže jaké máme možnosti? Existují tři úložiště bohatství a každé je lepším zdrojem než daně z příjmu a odvody z práce. Majetek, dědictví a půda. Majetek na rozdíl od příjmu je těžké skrýt a dani z něj je těžké se vyhnout. Nemovitost se často stává hlavní investicí. To neznamená, že všechny majetkové daně mají politický i ekonomický smysl. Podrobit domácí rezidenci zdanění kapitálových výnosů výděsí každého politického stratega pověřeného vítězstvím v příštích všeobecných volbách. Majetková posedlo spojeného království by však neměla být nezdaněná. Pokud se kdekoliv nabízejí neočekávané, nezasloužené zisky, je to na trhu s nemovitostmi. Celková hodnota britského bydlení vzrostla za poslední desetiletí o 75% a bylo to tlačeno hrou nabídky a poptávky a vzestupem nízkých úrokových sazeb spíše než genialitou milionů domácích investičních gurů. Daň lze zaměřit na nemovitosti oceňované nad 1 milion liber, což je asi 30 milionů korun. Ukázalo by to taky stávající nerovnováhu mezi severem a jihem, když by celá Anglie severně od Birminghamu přispěla pouhými dvěma procenty příjmů, zatímco 60% výnosu by pocházel ze čtyř londýnských čtvrtí. Brzy se toto obrovské pozemkové vlastnictví stane předmětem dědictví. Když byla v Británii v roce 1894 zavedena dědická daň, ministr financí William Hercourt parlamentu připomněl, že neexistuje přirozené právo dědit. Příroda nedává člověku žádnou moc nad jeho pozemskými statky nad rámec jeho života, jako rodič jsem si vydělal peníze, ale jako dítě ne. Odvážnou reformou, kterou by měl reformující minister financí přijmout, by bylo nahradit dědickou daň do životní daní z majetkových příjmů. Platba by neměla padnout na osobu, která si alespoň část peněz vydělala. Mělo by to padnout na osobu, která si nezasloužila vůbec nic. Třetí možnost kapitalizace státního investičního fondu, kterou nabízí půda, je ze všech nejodvážnější. Winston Churchill jednou poukázal na to, že vlastníkovi půdy stačí jen sedět a spokojeně sledovat, jak se jeho majetek rozmnožuje, bez úsilí nebo příspěvku z jeho strany. John Stuart Mill konstatoval totéž, půda je monokol nikoličném člověka, ale přírody. Proto má půda jako zdroj příjmu řadu ctností. Je to statický zdroj na rozdíl od příjmu nebo zisku, který lze přesouvat i skrývat. Je vlastně spíše jako výsledek dědictví než jako výsledek pronikavé podnikatelské práce. Zachycuje pro státní pokladnu i část výhod, které vlastníkům půdy plynou z investic do infrastruktury. Zdanění pozemků by mohlo změnit britskou fiskální politiku. 60 milionů akrů půdy ve Velké Británii má celkovou hodnotu blížící se k 5 bilionům liber. Daň ve výši 1% by pro státní investiční fond vynesla 50 miliard liber. Nebo by to mohlo být použito ke snížení daně z příjmu o třetinu nebo k úplnému odstranění daně z příjmu právnických osob. Kdybychom měli dost odvahy vybírat daň z pozemků ve výši 2%, mohli bychom zrušit obecní daň, kolkovné a živnostenské sazby a přenechat peníze na nápravu sociální péče, prohlašuje bývalý premiérů v mluvčí Collins. Lejbristická strana vznikla, aby podpořila zájmy nejméně bohatých. Proto je teď nutné, aby se daňové břemeno z příjmů přesunulo do daní z bohatství, konstatuje závěrem. A tohle by mohlo inspirovat i českou levici. A dále budeme pokračovat komentářem Petra Saka. Vynímat realitu v reálném čase. Co to znamená? V reálném čase znamená, že událost, proces probíhá a je možné do jeho průběhu zasáhnout. Například při jízdě autem permanentně vnímáme situaci na silnici, a v reálném čase na tuto situaci reagujeme. Kdybychom situaci nevnímali v reálném čase, velmi rychle by došlo ke katastrofě. A taková je situace mezi společenskou realitou a její reflexí velkou částí občanů. I v přírodě často nevnímáme v reálném čase. Při pohledu na hvězdnou oblohu vnímáme vesmír, jaký ve skutečnosti již neexistuje. Vnímáme nebeská tělesa, která již neexistují, ale jejich světlo k nám teprve nyní doputovalo. Po euforii ze sametové revoluce, která byla ve skutečnosti převratem STB, přišlo vystřízlivění a lidé začali říkat proto jsem klíči necinkal. Ovšem to již byl průmysl rozkradený, banky byly v rukách zahraničního kapitálu, strategickou komoditu vodu již vlastnil zahraniční kapitál Veolia, a společenské a ekonomické procesy, které z České republiky dělají kolonii, již byly nevratně ukotveny. Média, marketéři a spin doktoři se postarali o prohlášení za svatého Václava Havla. Postupně, jak se na veřejnost dostávala fakta o jeho soukromém životě postrádajícím jakýkoliv mravní a duchovní étos, po cestě do Německa a omluvě Němcům či prohlášení typu Madlen Albrightové vně se s Václavem Havlem spolupracuje výborně, já mu zatelefonuji, co má udělat a on to udělá, docházel k vystřízlivění značení pro Václava Havla. Někteří nadšenci se snažili Gloriolu Václava Havla zachránit tvrzením, že soukromí a politický život jsou dvě věci, které nemají nic společného a pravda a láska se netýká samotného Václava Havla přesto nekritických obdivovatelů Václava Havla značně ubylo a nyní to jsou buď konformní kariéristé, či prostoduší jedinci. To, co spáchal, včetně blbé nálady, však již nelze napravit. Po pauperizaci důchodců, stagnaci ekonomiky a zadlužení ve prospěch Ukrajiny říkají voliči pěti koalice, já jsem je volil, ale nyní bych je už nevolil. Jejich pozdní prozření však nemůže napravit, co pěti způsobila, za což je jeden každý volič spoluodpovědný. Občané, kteří volili Petra Pavla se sloganem Chci prezidenta, za kterého bych se nemusel stydět, se po požadavku platit jeho ženě 100 tisíc měsíčně za situace, kdy on má měsíční příjem přes 600 tisíc a živobytí zdarma, a průměrný důchod je kolem 20 tisíc a na valorizaci důchodu nejsou prostředky, nyní litují své volby. Pokud má společnost financovat Petru Pavlovi partnerku, vyšlo by pro chudnoucí společnost levněji, kdyby se Petr Pavel rozvedl a společnost mu platila společnice. Pro mocenskou elitu a oligarchii je žádoucí, aby se občan neorientoval ve společenské a politické realitě, aby nedocházel vlastním kritickým myšlením k reflexi dané situace, z níž by vycházel při rozhodování a jednání. Tohoto cíle poměrně lehce dosahuje vzhledem k ovládání či vlastnictví médií a jejich prostřednictvím působícím propagandě a manipulaci. Podstatné je, aby občan byl mimo realitu v okamžiku rozhodování. Později si může myslet, co chce. Protože mocenská elita již připravuje a realizuje další hry a občan je o několik tahů pozadu. Nyní si již může myslet o Petru Pavlovi, co chce, tím neovlivní jeho cesty po světě a proklamace podle přání jeho deumírgů. Jedním z předpokladů demokracie je kompetence kritického množství občanů vnímat společenskou a politickou realitu v reálném čase. A teď tu mám denní to. Quo vadis KDU ČSL. Konzervativně nebo spolu? V Olomouci se v pátek a v sobotu scházejí delegáti sjezdu KDU ČSL, aby zvolili stranického předsedu. Strana jejíž volební preference se povážlivě pohybují pod povinnou hranicí 5% pro vstup do sněmovny, stojí před velkým dilematem pokračovat v liberálním spolku spolu nebo se vrátit na cestu konzervatismu. Rozhodování nebude snadné. O nejvyšší lidovecký post se chystají zabojovat současný předseda a vicepremiér Marian Jurečka a dva někdejší předsedové KDU ČSL, minister Marek Výborný a starosta Vsetína a senátor Jiří Čunek. Zatímco první dva kandidáti vstupují do klání z pozice současné vlády, tedy z pozice de facto liberální, Čunek reprezentuje konzervatismus a návrat ke kořenům KDU ČSL. Zvítězí pohled delegátů nebo voličů. V KDU ČSL je v současnosti opravdu nebývalá situace. Strana se vzdaluje zájmům svých voličů dlouhodobě. O tom svědčí právě klesající volební preference – Základní konzervativní hodnoty lidovců se ztrácejí v progresivistické duze politiky vládní koalice, v ní jsou spolu s ODS Top 09 a Stanem a nedávno i Piráty. Pro tradičního voliče lidovců neslíchané. Má KDU ČSL sílu se z progresivistického harampádí liberalismu vyhrabat? Těžko říci. Členská základna lidovců si zřejmě na tuto pozici pomalu zvykla. V některých případech ji vlastně vítá. Nakonec vládní angažmá dává straníkům dostatek příležitostí se uplatnit a to není zanedbatelné. Naproti tomu však stojí zájem volické základny lidovců, která musí být nad přijetím řady témat ze strany lidoveckých představitelů minimálně v rozpacích. O lidovcích se traduje vtip. Zkráceně. Opět řekli své rozhodné možná. Vzhledem k tomu, že předsedu strany volí straníci nikoli občané voliči, je více než pravděpodobné, že volba bude kompromisem. Z tohoto pohledu je mírným favoritem výborný. Tradiční hodnoty lidovců zcela jistě zná, bude možná více než Jurečka mluvit o klasické rodině, je konsensuální, ve straně může situaci sklidnit. To je ale s asi tak vše, čím se od Jurečky liší. Oba zcela jistě půjdou cestou pokračování spolku spolu. Volba Čunka by byla ve straně malou revolucí, na kterou zřejmě členská základna nemá sílu. Ale kdož ví. Každopádně budou delegáti na nadcházejícím sjezdu v těžké situaci. Jak nejlépe vybalancovat zájem straníků a svých voličů. Pokud však zvítězí představa, že i ve sněmovních volbách příštím roce půjde KDU ČSL společně spolu. Pak budoucnost KDU ČSL zůstane i nadále ve hvězdách. Komentář, který jste právě slyšeli, byl napsán ještě před jezdem. No a výsledek? Předsedou byl zvolen Marek Výborný a první místo předsedou Pavel Bělobrádek. Marek Výborný k tomu řekl: Nové předsednictvo představuje kombinaci jisté kontinuity, ale i změny. Zároveň zvolení předsednictva v prvním kole ukazuje jeho sílu. Nové předsednictvo KDU ČSL si dalo za úkol uspět v následujících volbách do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. No a já dodám. Marek Výborný řekl, že zvolení předsednictva v pevním kole ukazuje jeho sílu. A já s ním naprosto souhlasím, protože to, co zvolili delegáti toho jejich sjezdu, ukazuje nezlovnou sílu poslat KDU do zapomnění. Už aby to bylo. Dále budeme pokračovat komentářem Jana Kellera. Režim, který si nevěří. Politický systém, v němž žijeme, má mnoho různých vlastností a není snadné vyjádřit je ve všeobjímající skrtce. Jedním z jeho nejnápadnějších znaků nicméně je, že zoufale nevěří sám sobě. V poslední době jsme to názorně viděli v reakcích politiků na výsledky volebního sjezdu sociální demokracie. Objevily se až hysterické výkřiky o tom, že demokratická levice bude pohlcena bolševiky, sociální demokraty čeká další Fierlinger a celá společnost je ohrožena nástupem normalizačních komunistů. Vím, že je to při současném charakteru naší politické elity a při dnešní úrovni médií, která jí slouží, úkol téměř nadlidský. Ale pokusme se přece jen o alespoň trochu střízlivý a věcný pohled na celou záležitost. Co se vlastně přihodilo? Sociální demokracie, která vypadala především zásluhou Milše Zemana, Jiřího Paroubka a celé řady jejich spolupracovníků ve své době jako silná, solidně vystavěná a perspektivní politická strana, zažila velkou implozi, zhroutila se sama do sebe, na čež proběhlo štěpení. Všechno to mělo rysy spíše fyzikálně chemické reakce než společenského procesu, probíhajícího na úrovni racionálně jednajících lidí, sledujících společný zájem. Jisté je jedině to, že komunisté neměli s tímto rozkladem sociální demokracie pranic společného. Už od dob bohumínského usnesení byli programově drženi v karanténě. Přesto se ale dnes najdou v sociální demokracii lidé, kteří mají z komunistů panickou hrůzu. Potom, co během své někdy až hvězdné politické kariéry provedli, neměli by se bát spíše sami sebe. Proč by měli komunisté ničit někoho, kdo se dokáže v historicky krátkém čase spolehlivě zlikvidovat docela sám? Čím tyto strachy a obavy vysvětlit? Žijeme prostě v systému, který nevěří, že to, co o sobě tvrdí, je skutečně pravda. A tato nedůvěra v sebe sama je nakažlivější než COVID. Je to opravdu zvláštní. Proč takový strach z návratu komunistů, když již dvě generace budují prosperující kapitalismus, který se po všech stránkách ukázal mnohem výkonnější než to, co zde bylo předtím? Je to systém, který přinesl nejen nebývalý hospodářský vzestup, jak nám na číslech dosvědčí k tomu školení ekonomové. Přinesl i svobodu slova, takže člověk může evidentně psát o čemkoliv a až na zcela nepatrné výjimky se nemusí obávat, že bude za své názory popotahován. Žijeme ve svobodném systému, kde si každý může vyjet na jak chce dlouho kamkoliv a kdokoliv si může vyjet na jak chce dlouho k nám. Přesto všechno jsou mezi námi stále takoví, kteří se obávají návratu normalizačních kádrů. Vynecháme-li pana prezidenta a jeho pevní dámu, měli bychom uznat, že nic takového nehrozí. Neproteční normalizační kády jsou naopak podle zákona vypracovaného lidovcem Marianem Jurečkou zbaveny části svého důchodu a mají svých vlastních problémů dost a dost. Jak neskutečně ustrašení musí být politici, kteří se přesto obávají jejich návratu? Jak zakomplexovaní musí být dřívější přední sociální demokraté, kteří ze strachu z komunistů odcházejí ze strany, ale také novináři a komentátoři, kteří jejich obavám přizvukují, a pravicoví politici, kteří si zoufají spolu s nimi? S důrazem na spolu. Měli bychom si snad položit úplně jiné otázky. Proč se vlastně sesypala sociální demokracie jako domeček z karet? Jakou úlohu v tom hráli zájmy zákulisních hráčů? Jakou úlohu docela obyčejná korupce? Jakou úlohu sehrály osobní animozity? A co způsobila naprostá neschopnost lidí, kteří byli placeni za to, že vývoj strany analyzují? Pokud budeme podobné otázky ignorovat, nestaneme se imunní vůči jejich recidivě kdykoliv v budoucnosti. Nicméně závažné otázky stojí před těmi, kdo se snad budou pokoušet nějakou formou koordinovat vystupování levice tak, jako se to již po nějakou dobu děje na pravici. Každá z otázek vznesených výše bude přitom muset být znovu položena. Jen s tím rozdílem, že se už nebude týkat jen jedné strany, ale tříště stran, hnutí, secht a straniček, z nich každá bude mít snahu vydávat se za levicovější, zodpovědnější a mnohem uvědomělejší, než jsou ty ostatní. Zvenčí budou přitom všechny obvinovány z choutek po vyvlastňování a ze sloužení cizím zájmům. Budou je obvinovat ti samí, kteří podporují vyvlastňování od zbytků suverenity ze strany Bruselu a jezdí se školy do USA, jak neprosazovat cizí zájmy. Strašení hrozbou komunismu zrovna v době, kdy je levice celoevropsky na ústupu, bude nadále odvádět pozornost od otázky snad ze všech nejzásadnější. Jak to mají zbylé síly na levici udělat, aby si aspoň mezi sebou začali trochu věřit v systému, který nevěří sám sobě? A teď si dáme první zprávy. Státní dluh je na historickém maximu a může ohrozit stabilitu země. Neudržitelná fiskální politika a narůstající rozpočtové deficity nás vedou k neodvratné ekonomické krizi, kterou budou muset řešit příští generace. Jak dlouho ještě budeme ignorovat varovné signály? Státní dluh České republiky dosáhl ve třetím čtvrtletí rekordní výše 3 bilionů 334 miliard korun, což je alarmující stav který by měl být varovným signálem pro všechny občany a politické představitele. Ministerstvo financí to v pátek uvedlo ve čtvrteční zprávě o řízení státního dluhu. Přestože vládní činitelé hovoří o kontrole situace, realita je jiná. Státní zadlužení dosáhlo nových výšin, přičemž za jediný rok zrostlo o více než 223 miliard korun. Na každého obyvatele tak teoreticky připadá dluh ve výši 306 460 korun. Míra zadlužení se vyšplhala na 42,3 HDP a nic nenasvědčuje tomu, že by se tato situace měla v blízké době zlepšit. Hlavní ekonom banky kredita z Petr Dufek sice poukázal na relativně nízkou krátkodobost dluhu a minimální závazky vůči zahraničí, ale i on upozorňuje na zásadní problém a to, že státní dluh neustále roste a s ním i úrokové náklady, které bude muset stát v budoucnu platit. S poklesem úrokových sazeb se sice zdá, že je tento problém momentálně odsunut, avšak růst celkového objemu dluhu naznačuje, že nás čekají ještě horší časy. A to jsme teprve na začátku. Český státní rozpočet se topí v deficitech, a to již od roku 2020. Pandemie COVID-19 byla výmluvou pro enormní zadlužení, ale co nás čeká dál? Novelizovaný rozpočet na rok 2024 počítá se schodkem 282 miliardy korun. A to vše bez větších investic do strukturálních reform či budoucnosti země. Je zjevné, že zadlužení není pouze technický problém ekonomiky, ale spíše otázka politické neodpovědnosti. A zde je nutné se ptát: Jak dlouho ještě budeme tolerovat neudržitelnou fiskální politiku, která nás vede k neodvratnému bankrotu? Dluh, který dnes vytváříme, nezmizí. Přesouváme jej na příští generace, které budou muset nést břemeno našich nekompetentních rozhodnutí. Výmluvy na jednorázové výdaje, jako jsou povodňové škody nebo pandemická opatření, již nejsou přesvědčivé. Co víc, i když v evropském srovnání stále patříme k méně zadluženým zemím, není to omluva pro nečinnost. Česká republika by měla být vzorem v rozumném a odpovědném hospodaření nikoli stát v čele pelotonu těch, kteří neustále žijí na dluh. Každá koruna, kterou si dnes půjčujeme, nás v budoucnosti bude stát mnohonásobně více. Politické vedení České republiky musí přestat se sliby o snižování zadlužení, pokud nebude ochotno přijmout tvrdá opatření, která skutečně přinesou změnu. Dosavadní plány vlády na vyrovnání rozpočtu jsou spíše naivními sny než realistickými opatřeními. Nejsme v situaci, kdy bychom si mohli dovolit další roky rozpočtového deficitu. Pokud nechceme skončit dluhové pasti, je čas na skutečnou reformu. A od státního dluhu pojďme k churavějícímu školství. Je tu komentář Štěpána Chába. Měníme školství tím, že ho neměníme. Petr Fiala předstoupil před řečnický půtík na ministerstvu školství a spolu s ministrem škol i tělocviku vyhlásil téměř revoluci ve školství. Vytvoření všeobecného licea. Nejlépe alespoň jedno v každém kraji. Přitom to byla tak zásadní změna, že ji musel přijít vyhlásit sám ministerský předseda. A já nevím, není to trochu málo soudru předsedo? Je to krok, který posiluje všeobecnou větev středního školství a posiluje prvek, který v českém systému chybí. Máme licea, která jsou specializovaná třeba na přírodní vědy, technické obory, ale toto bude všeobecné liceum a vytvoří alternativu dominantní části všeobecné větve, a to jsou gymnázia. Představil premiér na první pohled z prstu vycucanou a zbytečnou revoluci ve školství co se bude na všeobecném liceu učit. Všeobecně všechno, protože děti nevědí, čím budou, tak se jim výběr jejich profesní dráhy odloží až po maturitě. No a vypadá to jako gymnázium, tváří se to jako gymnázium, ale gymnázium to není. Protože to vylepšíme jemnými špičky, jako je vzdělávací okruh osobnostního rozvoje. Poslankyně Barbara Urbanová ze stanu, aby podpořila svého ministra i premiéra, Projekt vyhlásila s tím, že se děti budou na liceu učit i komunikaci. Dalším základem je i komunikační vzdělání, konečně, zajuchala Urbanová skrze Facebook. Maličké špičky, které nejsou žádným přelomem, a žádnou spruhou pro samotné školství. Schopnost komunikace. Božínku tam má být základem ve všech školách ne pouze u bezradných děcek, která jdou na oborově nevyhraněné střední školy s tím, že po maturitě už si nějakou vysokou najdou. Vždyť kuchař, zedník, myslivec, účetní či zdravotní sestra, všichni by měli pěstovat schopnost se kultivovaně vyjadřovat. Takovou znouze téměř revolucí by bylo, kdyby ta naše učitelská vláda zavedla hodiny rétoriky na základních školách, kdyby je prosadila na všechny školy. Jakou pěknou revolucí ve školství by bylo, kdyby dostali základní školy prostor a možnost najít u každého svého žáka jeho talent a ten podporovat. Od šesté do deváté třídy hledat talent žáka, takový ten okamžik, kdy se mu rozsvítí očička a je schopný u tématu strávit hodiny. Pak by nebylo potřeba vytvářet další všeobecný obor a místo gymnázia mu říkat liceum. Jenže to bychom po školách chtěli moc. A vyvedli žáky i jinudy, než po osnovách stanovených na každý rok, každý měsíc, každý týden výuky. Pro tu nálož leckdy velmi nesmyslných údajů, které musí učitel nadspat do hlav žáků, není čas se mu skutečně věnovat. Teď je tu otázka personálu. Už teď mají školy problém sehnat kvalitního učitele. Mají problém sehnat i nekvalitního. S tím ve svém revolučním plánu vládní kantoři počítají, Vznik nových škol přece jenom povede k většímu zájmu o učitele. Další problém pak je, že nám klesá porodnost a to citelně. Za poslední dva roky tedy od covidu a celoplošného očkování o 10%. Oproti loňskému prvnímu pololetí se toho letošní první pololetí píšní dalším sešupem o 10%. Podle údajů to vypadá, že letošní rok poprvé porodnost klesne pod 90 tisíc dětí. To už je o 25 tisíc dětí méně na jeden ročník oproti předchozím letům. Je řešením zavádět nové školy? Očekává snad vláda na příští rok nějaký výrazný baby boom? A tak se nejde nezeptat. Měli to na tom ministerstvu pro hopsání na kladině skutečně promyšlené? Nebylo by mnohem prospěšnější pracovat a zlepšovat to, co máme? Třeba takové učňovské vzdělání. To je neustále brané jako vzdělání pro ty blbé. Není tohle cesta, kde je co vylepšovat. Zavádět lepší podmínky, pohodlnější návazné vzdělání, zvyšování prestiže. Nevšiml jsem si, že by ve své školské revoluci premiér Fiala a minister Beck šli i touto cestou. Učňovské vzdělání je to, které je všeobecně a velmi nemoudře opomíjené. A pokud se to celé dělá jen proto, abychom měli dobré statistiky u Eurostatu, že jsme národ vysokoškoláků, kdo nám do děsa pak opraví střechu? Doktorant. No a po skomírajícím školství se podívejme spolu s Petrem Žantovským na další odvětví naší společnosti, kde hrubě zaostáváme za vyspělou Evropou. To je ale polízanice. Češi ve sledování porna těžce zaostávají za zbytkem EU. Tak nám z Bruselu spadlo další překvapení. Nedávno přijatý Digital Service Act, smlouva o digitálních službách, který měl nepochybně ve svém záměru hlavně detekovat názorově alternativní informační zdroje, vyprodukoval statistiku na hony vzdálenou prvotnímu cíli. Totiž přehled o tom, kolik procent populace členských zemí EU se věnuje konzumaci pornografie na internetu. Výsledky jsou překvapivé. V průměru jdou čísla až ke 30% jinými slovy: téměř každý třetí Evropan či Eurounionan, chcete-li. Už ta koncovka onoho novotvaru je docela stylová, ne? Se věnuje sledování porna. Statistika ovšem neříká z jakého důvodu. Zda z osobní erotické nouze či z přebytku volného času, který naši předkové věnovali třeba chalupaření či sběru hub. Ten však, jak známo, má být v budoucnosti zakázán. Tak ještě, že nám zbude staré dobré porno. Na onom průzkumu zaujme Ledacos. Třeba, že se k němu vyjadřuje jakási akademička. Carolina Ares University Northumbria, takže lze očekávat vedle bleskového nárůstu genderových oborů i nově akreditovaná pornografická studia. To bude zase užitečných odborníků. Co je pro nás Čechy ještě zajímavější je fakt, že jsme se umístili až na smutném šestém místě od konce. Tak málo naše obyvatelstvo sleduje tento druh umění, či jak to nazvat. Liknavější než my jsou třeba Estonci 16%, Litevci 16,3%, Němci 16,4%, Rumuni 16,46%, Bulhaři 16,7% a poté už následujeme my 17,67% a Slováci skoro 19%, Rakušané přes 20%, Lotyši 25%, Italové 27%. Naopak v čele pornopelotonu jsou dle očekávání Španělé skoro 60%, Portugalci 45%, Lucemburčané přes 40% či Švédi skoro 40%. Zbytek Evropy se vejde do čísel kolem 30%. Býme na poplach, chce se říci. Tak to boha pustě, či spíše pornopustě zaostávat za našimi unijními kolegy a přáteli. Trestuhodné. S tím se musí okamžitě začít něco dělat. Zavést sledování pornofilmů na všech typech škol, a to už od mateřských, zakládat pornokroužky a pornosoutěže, zkrátka všemi způsoby do hlav naší mládeže, naší budoucnosti vložit myšlenku, že bez pornografie se náš svět neobejde. Jak se říkalo, dohnat a předehnat. Možná je ale chyba v metodě. Výsledky tohoto průzkumu pocházejí z datových archivů pouze tří největších pornograficky orientovaných serverů. A co celá sféra SM pornografie? Co dětská pornografie, případně zoofilie? To jsou jistě nemalé množiny, které nám ze statistik vypadly. Nicméně naše redakce uspořádala v ulicích českých měst a obcí rozsáhlou anketu, zkoumající, proč se tak málo Čechů zajímá o internetové porno. Zdrcující procento, asi 90% odpovědí, znělo zhruba takto. Proč bych koukal na porno na webu, když je mám každý večer v přímém přenosu všech politických diskuzí a zpravodajství na všech našich televizích? Zbylých 10% se rekrutovalo z oslovených poslanců či senátorů a jejich odpovědí bylo, proč bych na to koukal, když to sám dělám. Tady, jak je vidno, plán EU neplníme, zatímco naši vůdčí velikáni zadaný úkol plní na 150 No jen si poslechněte komentář Jindřicha Kulhavého. Ta systematičnost je děsivá. Postupná a zrychlující se likvidace České republiky je strašidelná. Země prosulá průmyslem, výrobou levné elektřiny, zručností obyvatelstva a jeho schopností improvizovat se postupně potápí do obrovských dluhů. Jestliže před pár lety dlužil každý Čech či Moravan a Slezan žijící v této zemi včetně kojenců něco přes 120 tisíc korun, pak za Babiše a Fialy jsme se už přehoupli přes 310 tisíc. Nedejte se uklidnit údajnými investicemi do budoucnosti, protože ty jsou natolik předražené a nadsazené, že převyšují trojnásobně to, Kolik za stejnou záležitost platí jinde. Vládnou nám politici neochotní naslouchat odborníkům, ne těm, které si sami platí tak, aby jejich názory potvrzovaly nastavenou cestu. Myslíme skutečné špičky v oboru neprodejné, přemýšlející a zkušené. Proč energetiku a průmysl vedou amatéři hluší a slepí, ovlivnění obchodníky, jejichž business plánem je okrást občany do poslední koruny a udělat z nich bezdomovce? Máme tady světovou kapacitu v této oblasti inženýra Vladimíra Štěpána, který již dlouho nabádá ke změně strategie hospodaření s energiemi, která by vedla k úsporám v řádu mnoha stovek miliard korun ročně. Jen v této oblasti by bylo možno předejít schodku národního rozpočtu a stát se opět zemí s přebytkem ve státní kase. Štěpán dlouhodobě vysvětluje, jak špinavou hrou jsou Green Deal, údajné protiruské sankce, které dodržujeme jen my a platíme za to krvavé peníze. Hovoří o podvodech s cenami energií, jejich distribucemi a extrémními poplatky, které jinde ani neexistují. Proč ani Babiš, ale ani Fiala nejsou ochotni přizvat skutečné machry svých oborů do vlády a dát jim prostor k tomu, aby napravili obrovské škody jejich vládami způsobené? Podobně se ptáme v oblasti ministerstva financí. Ale Šilerová je lidem možná sympatická, ale jako ekonomka bývala odborníky kritizována pro jistou nekompetentnost. Hezky se poslouchá, má v celku příjemné vystupování, nicméně pokud jde o odbornost a znalost makroekonomiky, válcuje ji například paní docentka Ilona Švihlíková. O elektrikáři Stanurovi nemá cenu hovořit, to bychom srovnávali vysokoškolsky vzdělaného praktika s hokinářem z Opavského předměstí. Stanura vytuneloval část Severní Moravy a nyní dělá to samé v Praze s dosahem mnohem větším. Poslední ministři financí v podstatě dlouhodobě přidávají jeden po druhém svůj podpis pod další úvěry, stahující tuto zemi stále hlouběji do dluhové pasti. Jsme jediným státem, který po skončení covidové fantasmagorie pokračuje v ekonomickém propadu. Chystají se na nás vyšší daně, emisní povolenky na cokoliv, co používáme, opravdu se mílovými kroky blíží doba, kdy půjdou po našem soukromém majetku. Politici vedoucí Českou republiku obhajují zájmy jiných, nikoli českých občanů. Platí to i pro Babiše, tedy minulého i budoucího vítěze parlamentních voleb. Ten současný, tedy Petr Fiala, s celou nyní už jen čtyřkoaliční skvadrou, tu byl nasazen jen proto, aby naši závislost především na Německu znásobil. Nemáme jen Štěpána a Švihlíkovou, je tu plno dalších kvalitních a perspektivních kandidátů na kvalitně odvedenou práci. Kolem Štěpána vznikl spolek Jasan, který by rád získal od lidí mandát k práci na obratu odřízené destrukce, země, k prosperitě a návratu mezi průmyslové státy. Předtím je však potřeba se očistit od schizofrenního vnímání světa, Odpomáhání Ukrajině, zneužívající svého postavení v blízkosti nahlas západem nenáviděného Ruska, přičem z něj potichu za drahé peníze a přes prostředníky nakupujeme jeho komodity. Politici jsou převážně přeplácenými herci, kteří jsou samozvanými karikaturami odborníků. Udělejme změnu, povolejme k moci ty, kteří skutečně něco umí. Dovolme jim sestavit záchranné týmy. Zapomeňme na mediální hvězdy a poradce Fialy Křečka, jehož ekonomické znalosti připomínají představení Maňáskového divadla a i o ruské agresi na Ukrajině přesvědčená Šichtařová ho je schopná strčit hravě do kapsy, přestože má sama v některých věcech tak nějak zmatek. Na zemědělství pustme Jandejska, i on se dokázal vzepřít vládní moci a riskovat svůj majetek vybudovaný prací. Jsou tady ještě daleko větší experti, myslím ty skutečné, kteří se nebojí jít proti proudu a jsou schopni vrátit České republice tvář. Jen jsou upozadováni. Pokud to neuděláme, budeme ještě podstatně méně významnou kolonií západu než jsme i nyní. Uvědomte si, že Fiala, Babiš a celá současná generace politiků jsou v podstatě najatí k tomu, aby se podíleli na schudnutí střední a východní Evropy. Daří se jim to opravdu skvěle. Dokud vám to nedojde a budete je nadále volit, nikdy nebudete moc doufat v návrat rozumu a lepší doby. Myslete více na své děti. Jako předposlední je tu dnes se svým komentářem Petr Štěpánek. Za zmatky splaty mohou nestoudní souci. V souvislosti se zvyšováním platů skoro všichni aktuálně nadávají na politiky, ale hlavní příčinou zmatků spojený s odměňování ústavních činitelů jsou soudci. Můžeme s tím souhlasit nebo nesouhlasit, můžeme to považovat za populistické gesto nebo naopak za rozumný krok, ale faktem prostě je, že v okamžiku, kdy se naší zemi nedařilo, přijali politici rozhodnutí, kterým zmrazili platy nejen sobě, ale také ostatním ústavním činitelům, včetně soudců. Co následovalo? Soudcovský stav se proti tomu vzepřel a právě soudci následně sami o sobě rozhodli, že oni jsou něco víc, že jejich nezávislost stojí a padá s tím, že jim se platy zmrazovat nebudou a že oni se nijak uskromňovat nemusejí a to na rozdíl od všech ostatních, od kterých se při výkonu jejich povolání také předpokládá, že budou nezávislí. Jinými slovy, soudcovský stav sám o sobě rozhodl, že soudci mají na rozdíl od všech nás, obyčejných smrtelníků, jiné žaludky, jiné potřeby, jiná práva a že jich se nutnost šetřit nijak netýká. Proč? Prostě proto. Současné hádky o skokové úpravě platů politiků souvisejí právě s tím, že v odměňování ústavních činitelů následkem soucovské své vole nastal zmatek, jedna skupina ústavních činitelů, totiž souci, se prostě utrhla, což při obecně pojaté úpravě odměňování ústavních činitelů prostě vytváří problém. Nadřazená kasta. Souci úplně stejně, jako my všichni ostatní pracují, jedí, pijí, vyměšují či souloží. Neexistuje žádný důvod, proč by jen pro ně měla existovat jiná pravidla odměňování než pro všechny ostatní lidi placené z eráru. Jediný rozdíl je v tom, že ku příkladu policisté, státní zástupci, vojáci či kdokoliv jiný, od koho rovněž očekáváme nezávislost, sami o sobě rozhodovat nemohou. Jediné správné řešení tohoto nechutného excesu, který s právem ani v spravedlnosti nemá nic společného je, že se najde dostatečně silná a odvážná politická reprezentace, která se této soucovské nadutosti, namyšlenosti a nenažernosti, prolezlé od soudů nejnižší instance až po soud ústavní, postaví a soucovský stav nekompromisně navrátí mezi nás obyčejné smrtelníky. A také to je skvělá otázka pro všelidové referendum. Opravdu si my občané přejeme, aby právě soudci a jen a jen soudci měli právo dělat ze sebe něco víc, než jsme my všichni ostatní. Zatím je to stejné jako v Orvelově románu. Všichni jsme si rovni, ale někteří si jsou rovnější. Jsme pomalu na konci dnešního monitoru a já si řekl, že si také něco přidám, protože jsem si takhle četl a náhle si říkám, to je zase zpráva. Zpráva od jakéhosi novinářského nedochůčete hodná zvýšené pozornosti, protože si to tež můžete přečíst na všech mainstreamových médiích, ba dokonce vidět i na televizi Nova a Bůh ví kde ještě. A všude je to zpracování takřka identické. Takže ne jedno novinářské nedochůče, ale přehršel jich a navíc bezmyšlenkovitě opisují jeden od druhého. A počkejte, co se objeví v médiích, až se naplní slova z písně Voskovce a Vericha proti větru, když nás půjdou miliony. A o čem, že ta zpráva, ten článek je? O tom, že houbařská sezóna vrcholí a mnoho Čechů v těchto dnech vyráží do lesa za hřiby, bedlami, různými druhy holubinek a jiných hubhoubiček. Jenže ne každému se pak daří najít cestu zpět domů a nezbývá než přivolat pomoc. A že policisté v posledních týdnech hledali desítky ztracených houbařů, přičem zapojovali i virtuálních z termovizí. Ovšem, a to pozor, nevždy mělo pátrání šťastný konec. A pak to pokračovalo popisováním toho, jak jsou seniori neschopní, před cestou do lesa pocení přípravu a pak se v lesích ztrácí a dokonce jezdí na houby na kolech, přičemž je potom záchranáři nalézají v příkopech i s těmi koly. A rok od roku je to horší a horší, protože už dnes, na rozdíl od minula, dokonce místo ztracených důchodců nacházejí po lesích mrtvoli. V podstatě těm chudákům policajtům přidělávají práci, a ti je musí pak hledat, namísto toho, aby na otevřeném úseku silnice, kde není ani živáčka, měřili rychlost a tím společnost chránili a pomáhali. Každý důchodce by měl projít povinným školením o tom, jak je nesmírně důležité chodit do lesa s nabitým mobilem v ruce a nejlépe s nějakou aplikací. A pokud by příslušným školením neprošel, dostal by za to mastnou pokutu. Je to stejně zvláštní, ale když jsem byl kluk, tak do lesa na houby chodil kde kdo, bez mobilu a kompasu a dokonce i bez aplikace, a lidi se nestráceli, včetně mě. Ovšem s postupem času je zřejmé, že chodit do českých, ale i moravských a sleských lesů a čejich čím dál tím méně a jsou čím dál tím menší a menší, a o pořádný kus lesa už jeden ani nezavadí, je nebezpečnější a nebezpečnější. A nejnebezpečnější, jak jsem se dočetl, je to na Vysočině. A tak si myslím, že je potřeba udělat radikální opatření. Je třeba tuto otázku začít diskutovat a řešit. Nejlépe na úrovni parlamentu a senátu, když už na to Brusel kálí, ale neměl by, stejně tak se ztrácí důchodci i v sousedním Polsku. Už jsem zaslechl i něco v tom smyslu, že se mluví o tom, že bude zakázán sběr hub. Vzorem by mělo být pro nás Holandsko, kde můžete sbírat houby jen na vlastní zahradě, protože houbaření mimo vlastní pozemky se tam bere jako pytláctví a je tudíž zakázáno, takže za něj můžete skončit i ve vězení. Tak je to správné, protože co má co ten plebs lézt do panských a církevních lesů a samozřejmě také do těch státních a tím působit jejich majitelům nezozírné ztráty. Myslím, že to by pro nás mělo být příkladem, takovým vodítkem a po vzoru návrhu zakázat důchodcům řídit auta a volit, tak jim teď zakázat přístup do lesa, což by konečně pro ně mohlo časem vyústit v zákaz vycházení, už jen proto, že na ně není hezký pohled, jak zjistili v jakési díře zvané Horní Lideč, kde si na Setínsku. To by v tom byl hrom, aby se věčně mladým, zdravým a globálně progresivním zachráncům planety nepodařilo se té přítěže společnosti, která pobíráním důchodů páchá škody na státním rozpočtu a tím snižuje jejich úroveň, zbavit. Inu někdo překročí houbu, někdo bludný kořen, a jsou i tací, kteří nepřekročí svou vlastní blbost. A klidně si mě kritizujte. Tím jsme se dostali až na samý konec dnešní dvouhodinovky, takže se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání v pátek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.